Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu 40. Začneme prvním cvičením, kde si přečteme společně zadání. Prohlédni si znázorněné příklady a poté je vypočítej. Prohlížím si první znázorněný příklad. 35 plus 5. Ano, už mě upozorňujete, že je tady něco schovaného. 5 plus. 5, příklad z první třídy rovná se 10. Takže se na to podíváme. 30, 3 tři desítky a tady je 5 plus 5, kde nám vznikla nová desítka. Takže 35 plus 5 rovná se 40. Jdeme se podívat na další příklad. 45 plus 5. Pomocný příklad je tady stejný, opět 5 plus 5, což se rovná 10, jenže pozor, máme tady již 4 desítky a potom 5 plus 5 vznikne nová desítka. Takže 45 plus 5 rovná se, děkuji, 50. No a poslední znázorněný příklad. Tak to musím tady smazat, protože to není pravda. Tady nám pomáhá 7 plus 3, což je také 10. Takže pozor. 40 a tady 7 plus 3 rovná se opět 50. Kontrolujeme. Zeleně svítíme. Takže nový typ příkladů, kdy nám vznikají nové desítky. Myslím, že jsme připraveni, abychom mohli pokračovat ve druhém cvičení.